Čus lidi, vítám se další a videa, tohle je zase pondělí a zase to bude pouliční vlodík. Vlog, já ho teda opravím. Zase jsem tady s tímhletím divným chlapem, pozdrav. Čuslí. Vidíte, jaký divnej? No dobře. Fajné, pardon, fajné. No dobrá, já nevím vůbec, co bych vám řekl, ale jo. Jestli jste viděli mé předchozí pouliční vlog, tak víte, tak jste viděli tu dýni, bohužel už tam není. Byl jsem informován od spolehlivého zdroje jménem ten Trouba. OK. Já jsem James Trouba, 0010. A právě jo, tohle je lepší pohled, nemyslíte? No OK, právě jdeme po ulici, jak si můžete všimnout. Ulice, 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 on stojí, ulice, ulice. Já nemyslím na tu úchylnost. No OK, ale OK. Hezký auto. No dobrá, ale to máte teď úplně jedno. Když tak příště v pondělí bude možná další challenge. Jaký challenge doháje? Jaký challenge? Já nevím. Chápete ho? A navíc v pondělí vůbec není škola, tak jako... V pondělí není škola? Ne. Příští pondělí není škola. Jak to, že není škola? To fakt nevím, ale prostě volno. Cože? Chodíme do Emmy Destinové a tam máme v pondělí volno. Kdo se na tohle dívá a nech? To je co vůbec říkám. No prostě kdo nechodí do Emmy Destinové nebo to a kdo nemá prostě v pondělí volno. Když tak, možná víte, že ze Emmy Destinové je jazyková škola, ale teď je napsané na ceduli vedle školy excelentní jazyková škola Emmy Destinové, což jsem vůbec nepochopil. Prostě... To já taky ne. No dobrá, ale vůbec teď nevím, co jsem chtěl říct. A jdeme po ulici a už se blížíme ke škole. Blížíme, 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 blížíme. Mám sexy tenisky. Dobrá. No dobrá, vidíte, už je zase vidět škola. No OK, no ale dobré, já myslím, že škola vás nezajímá. Minule jsem četl komentář. Já myslím, že vás možná zajímá ten second hand, co je přímo před námi. Jo, second hand. Čumte na to. Second hands. Jsou pěkně trapný. Tohle je divný, ale OK. Takže možná jsme se domlouvali, že bude v pondělí, příští pondělí, bude, teda ona není škola teda, takže přes příští pondělí. Příští pondělí by mohla být taky, pak se rozhodnu natočit a já si myslím, že něco natočím. No a když tak bude challenge banana and Sprite. Ale to by bylo spíš, víte kde? No dobrá, ježišmarja, ale já jsem se vám pořád nepředstavil, co lidi? No ale jsem prostě Tatranka 007, jestli se na mě díváte už více, i když skoro není vůbec to, co se dívat, ale OK. Že skoro vůbec netočím, ale teď oblížíme se ke škole. Haleluja, haleluja, haleluja. Dobrá, ježiši, auto, to je hustý, ne? Právě nás máme předjíždět tohle auto. Podívejte se značky Boky, to je sranda, aby šli 10 minut před přechodem do třídní se červenou. No ale máme ještě pořád 5 minut, jestli vidíte na hodinách. Co? Tohle se teda vůbec nepochopil, jo? No, jak jste už mohli. A napsaný, čekejte, já už chci, aby tam bylo napsaný jet. No dobrá, ale prostě vám chci říct, hele, dobrá, co tohle? Přijde, že to vůbec nepomáhá, když máš Pane bože. Petra, tu co? Bude mi konečně tu zelenou. Já už tady mačkám celou dobu. A konečně. A zastavíme se na ostrovku. Halaš. A teď letíme jako v minulém videu. A já se s vámi loučí se s vámi Tatranka 007. Mějte se krásně. A čert Tatranky. Jestli Tatranky jsou totiž cool, čau.